Ahoj, vítejte na kanále Majitel země. Dnes tady máme další dílenský díl a budeme stavět ptačí budku. Při stavbě ptačí budky musíte dodržovat pár parametrů a podle těch parametrů vám v té budce budou hnízdit konkrétní ptáci. Tabulka vám právě teď vyjela na videu a já si zvolil pro dnešek budku pro síkorku modřinku. Takže vnitřní rozměr minimálně 12x12 cm. Výletový otvor tedy bude 27 až 28 mm, rozměry dna minimálně 12x12 cm a hloubka dutiny 20 až 25. Snad chápu dobře, že to je hloubka dutiny od výletového otvoru. Uvidíme. Takže mám tady tu pobouchanou desku, vypadá to jako modřín asi, nevím, nějaký dřevo a tady z toho vlastně budou strany. Co jsem se dočetl z internetových zdrojů, je důležitý nechávat zevnitř dřevo hrubý, aby potom mohli ptáci lépe šplhat. Druhá věc je, a to jsem nikdy nedělal, je vlastně to, že tam má být predátorský ohyb, aby vlastně, pokud tam takhle nějaký predátor šáhne, aby tam měl vlastně překážku. A třetí a poslední je ten, to jsem taky dříve nikdy nedělal, že by budka měla být snadno otvíratelná pro její čištění. Takže pro mě, jako jsem si tohle studoval teďka před videem, tak je to pro mě poměrně zajímavý zjištění. Dělal jsem hodně budek, ale tohle jsem nikdy nevěděl, ale dobrý vědět. Tak se do toho dáme. Tak jako první si uděláme základnu. To tam psali 12x12 musí být. Máme tady 17 a tohle bude stěna, tam má dva něco. Takže dejme tomu, pokud tady odečtu 2, tady 2, tak nám to vychází na nějakých 13 cm, což je super. Teď si potřebuju tady lehce, jakož to tady je opravdu otlučený, zbrousit ty hrany. No, to nemá žádný lištování, takže si tady musím takhle připojit kus dřeva. A je tady opravdu jen milimetr, snad to nebude tolik dřít, aby nám to opravdu vzalo jenom takhle krásně hranu. Bezpečnost především. Tak tohle je opravdu neskutečný řez. To udělalo normálně skoro dýhu. No, to nemá ani milimetr. Jako papír. Se na to podíváme takhle. 22,5, takže vlastně 12,5 bude vnitřek, což pořád vychází do toho našeho výpočtu. Teďka si určíme těch 25. Dejme tomu 30 s tím, že 20 na 25, když si to vemu obráceně. 30 kdyby byla špice, ve 25 bude výletový otvor, což je možná moc. Teď tomu dáme ještě nějaký úhly. Takže přední část máme takhle krásně uřízlou, teď stačí udělat kopii té druhé. A přední a zadní strana jsou hotový. Tak malá změna, nebudu pro stěny používat tohle, ale vezmu tyhle krásné palubky.
Ale jakož je docela pozdě, nechci tady večer dělat bordel, tak si vidíme další den. Po pár dnech jsme zpátky v dílně, dneska nás čeká zábava. Budeme frézovat tyhle ty označené hrany. Budeme vrtat vletový otvor. Pak budeme, jestli stihneme, budeme dělat i dno a budeme to celý lepit dohromady. A střechu si necháme nakonec. Myslím si, že hloubka je nastavená dobře, ještě bych vám to mohl ukázat, jestli to půjde. Je to tam vidět? Asi moc ne. Ale prostě tak nějak částečně. Asi takhle do hloubky bych to dělal. Tak, tady ještě vidíme, že nám to úplně nezapadlo. Ještě by to chtělo tak milimetřík. Můžeme vyzkoušet. Teď jak můžete vidět, jak to přiložím, tak nám to udělá krásný vlastně trošku takový zapuštění, řekněme. Máme to krásně vyhoblovaný. Teď jenom dočistíme do sedací plochy. Tak, provizorně jsem si to takhle stáhl, jen abych to viděl. A jak můžete vidět, já to tam zkusím tak. Takhle to potom vlastně už se nám krásně tvoří ten tvar. Jo. Tady už se nám krásně tvoří ten tvar té budky. Takhle to potom vlastně ve finále bude vypadat. A teďka musíme udělat podlahu. Pěkně nakopala, ty vole. P***na, ty vole. Jelikož dneska budeme lepit, já si vlastně musím zvolit z těchto 6 kousků, které budou vedle sebe. Jo, to jsou vlastně strany. Jak by to vypadalo asi tak nejlíp. No. Tak, já myslím, že takhle by to klidně mohlo být. První strana, druhá strana. Ten světlý jsem dal doprostřed. Snad to bude vypadat dobře. Ty vole. Tak, nanesem na obě hrany. Nemusí tam toho být tolik, stačí opravdu přiměřené množství. Tak, teď si to tak jakoby předslepíme. To je ono. Takhle to máme stažený. Já ještě lehce nějakým kusem plastu vytáhnu tuhletu spáru. To D3 lepidlo nejenom, že zajistí pevný spoj, je i odolný vůči vodě. To znamená, pokud bychom použili nějaký jiný, je možný, že těma škvírama bude zatejkat. První část je svorkovaná. Jdu to dát nechat schnout. A stejně jak tuhle část nalepím asesorku i tu druhou. Mezitím se nám schnou strany. Jdeme vrtat vletový otvor. Jelikož tam máme prosíkorku, jako už bylo několikrát zmiňováno, myslím si, že se tam psalo 27 až 28 mm. Ještě prověřím a jdeme vrtat. No, je takový hodně točivý.
Jsme na druhé straně? Ještě ne? Ty vole! Díru máme, teda mnohem menší, ale napadlo mě, že bych mohl použít tu frézku i vlastně k tomuhle účelu. Tak, díra takhle na hrobou je hotová. Překvapuje mě, jak je malá. Myslím si, že se ty ptáci ani nemůžou vejít, ale budeme tomu věřit. Po pár dnech už to bude určitě suchý, takže to sundám, obrousím a vlastně zabrousím hrany a v této části bychom tohle mohli celý slepit. Máme tady dno, přední, zadní stranu a stěny. Takže to přilepíme a stlučeme dohromady. Takhle to vypadá dobře. Sešroubujeme a budeme dělat obložení stran. Teďka použijeme tuhletu palubku opět na udělání tady těch vlastně závětrných liš, když to tak můžu říct. Tak, upravíme to na rozměr a jdeme na to. Čtyři kousky máme hotový. Teďka nám zbývá jen to slepit k té střeše dohromady. Střecha nám krásně uschnula a jdeme ji dodělat. Vidíme, jestli nám to drží. Tak, úhly nám vyšly takhle. Já si myslím, že v rámci možností dobrý. Trošku si s tím pohrát. Tak. A sedí nám hezky. Čistě konstrukčně potřebuji tady ještě udělat díru, aby se dala vlastně ta střecha odepínat. Takže tady díra a tady potom nějaký kovový plíšek. Takhle to máme krásně udělaný. A teďka, tím, že to tam takhle vložím, doufám, že to je vidět. A když to takhle zandám, trošku si s tím pohrát. Takže teďka vezmu tuhle část s miniaturní dírkou. A teďka, jak můžete vidět, když to dám takhle na sebe, no, to přesně vychází vlastně tady ta část, tak by se nám ty díry měly potkat. Teďka když vložíme tady tu tyč dovnitř, tak střecha nejde za žádných okolností vyndat a to jsem přesně chtěl docílit. Jo. Když vyndám, střechu můžu vyndat, vyčistit vnitřek, jo, po sezóně vlastně a můžou si to tam ptáci udělat znova. Jak jste viděli tu budku před chvílí, takhle by klidně mohla zůstat. Já si s tím ještě ale trošku víc vyhraju. Na střechu, na tyhle dvě střešní části ještě udělám takový speciální krásný dřevěný šindel, nebo takový dřevěný tašky.
Tak, můj plán je následovný. Rozřežu si tohle na nějaký kousky. Prostě to odhadnu, nebudu se s tím moc crcat. Už zkusím 4 cm a uvidíme. A moje představa bude si vlastně z takových malých kousků vezmu si poříz. Tak, vezmu si i kladivo, takhle si odměřím kousek. Tak. A tím nám vznikne vlastně, tato část je teda barevná, takže ještě zkusím jeden. Tak. Jak můžete vidět, vznikne nám takhle krásně jedna taška. Teď nám zbývá nalepit ty tašky. A střechu máme takhle krásně hotovou z obou stran. Teďka ještě musím vymyslet něco tady nahoru, nějakou lištu pěknou dřevěnou. A tašky a střechu necháme zaschnout. Máme to krásně slepený, uschlý. Tak tomu dáme nátěr. Tak budka je hotová a uvidíme se u dalšího videa.